Valašsko-Meziříčské gymnázium slaví 145. výročí svého založení. 1. dubna proběhne slavnostní akademie spojená s přehlídkou mimoškolní činnosti žáků a besedou s významnými absolventy školy. Začátek je v 18 hodin v sále kulturního zařízení. Poslední březnový čtvrtek 31.3. se ve Vsetíně uskuteční kotel se starostou Jiřím Čunkem. To, že při něm bude určitě horko, slibuje i lokalita, kde se uskuteční. Diskuze s občany je naplánována na Vsetínský Sychrov v budově číslo 53. Mluvit se tak bude určitě i o plánu umístit kasino do této části města. Kotel odstartuje v 17 hodin. Silný umělecký zážitek nabídne výstava v Meziříčském zámku Žerotínů. K vidění budou obrazy ze sbírek České spořitelny, prezentující mistrovská díla nejvýznamnějších českých malířů druhé poloviny 19. a první poloviny 20. století. Vernisáž výstavy je již 30. března.